Dobrý den, vážené divačky a diváci, vážené posluchačky a posluchači. Vítám vás při sledování dalšího dílu podcastu Ředitelé zeměkoule. A dnes tady vítám generála Jiřího Šedivého. Vítám vás tady. Dobrý den. Generál Jiří Šedivý je v podcastu poprvé, ale není to první Jiří Šedivý, který tady byl už tady Jiří Šedivý diplomat a bývalý ministr obrany a velvyslanec u NATO. A takže tohle je generál Jiří Šedivý, bývalý náčelník generálního štábu, který už nějakou řádku let je na penzi, ale na penzi tedy vojensky, ale pořád samozřejmě působí jako analytik a expert. A důvod, proč tady pan generál dneska je asi na Bíledni, kromě toho, že kousek od našich hranic de facto v Evropě zuří největší válečný konflikt od druhé světové války, tak nám vypukla ještě válka další na Blízkém východě, a která úplně jaksi informačně vytlačuje tu válku první, kterou jsem zmínil před chvilkou. Ale u této války na Blízkém východě, což teda bychom mohli asi označit za vojenský útok USA a Izraele na Irán a odpověď Iránu a jeho spojenců v vedlejších státech na tento útok. Takže já bych se možná zeptal, mohli bychom začít takovou klasickou vlastně povídačkou vojáků, že se rozlišuje taktika a strategie ve válečném konfliktu, a tady se experti shodují. On tady je takový celý chórus jako médií, nejenom českých, ale tentokrát i západních, kteří momentálně po těch 14 zhruba dnech konfliktu nenechávají na Američanech a na Trumpovi nitku suchou, ale ti, co se snaží trochu objektivní, přisuzují ze začátku tomu útoku taktické úspěchy. To znamená, že se podařilo prostě zničit ta zařízení, podařilo se zlikvidovat dokonce 40 lidí z toho bezpečnostně vojenského duchovního vedení toho iránského státu. A ty útoky pokračují a daří se dále jako likvidovat prostě různé objekty. Ale nikdo se nevyzná v tom, jaký je cíl té operace a kdy se přiblíží ten cíl té operace, tedy strategický cíl. Takže taktika se asi vydařila a strategie se jeví jako neznámá. Souhlasil byste s tímhletím velmi zjednodušeným pomenováním, nebo mohl byste vnést do toho světlo z pohledu tedy, co je taktika a co je strategie? Tak strategie je nejvyšší cíl a také způsob, jak dosáhnout toho základního cíle nebo úkolu, který stojí například před vedením státu, vedením nějaké koalice a podobně. Taktika je něco, co je ta nejnižší úroveň pro plnění úkolů, plní jednotky, útvary, což je de facto skutečně nejnižší úroveň té organizační struktury. Taktika naplňuje jednotlivé fáze operace naplňují ten strategický cíl, takže strategie je ta nejvyšší úroveň rozhodování a samozřejmě i plnění těch záměrů, které má před sebou ta hlava té organizace, v tomto případě Spojených států amerických. Tak, ale je takový oblíbený vlastně příměr, ono jich je určitě spoustu, že aby to lidi chápali rozdíl mezi taktikou a strategií, že ta taktika se může povést a strategie se může nepovést, tak se říká ten příměr s tou, že businessman na nějaké konferenci s kolegy ho na hotelu v baru zbalí atraktivní slečna,
takže stráví s ní noc, druhý den se probudí a dosáhl velkého taktického úspěchu, ale strategicky směřuje možná ke katastrofě nebo velké nejistotě, tak možná je to úsměvný příměr k situaci, která zase tak moc vtipná pro leckterý aktéry jako není, ale dá se to tady nějakým způsobem takhle jako karikovat nebo přiblížit? Tak pokud jsme to se snažili vysvětlovat na tom případu Iránu, to znamená rozhodnutím Spojených států amerických v čele s prezidentem Trumpem provést útok na Irán, tady je otázka, co bylo tím strategickým cílem této operace. Obecně není úplně zřejmé, co je jakýmsi strategickým záměrem ve vztahu k Iránu jako ke státu a zároveň k režimu, který tam v současné době je. Nicméně zpočátku bylo prezentováno provedení tohoto útoku tak, že se mají zničit všechny kapacity jaderné a kapacity raketové, tak, aby se zlikvidoval ten program balistických raket. Což sice z hlediska ve vztahu k tomu existenci iránského režimu asi není úplná strategie, nicméně pro to rozhodnutí, které prezident Trump v té době přijal, to asi mohla být nějaký strategický záměr. Faktem ovšem je, že po dobu toho bombardování, které probíhalo v několika vlnách a probíhá stále, není úplně zřejmé, co je tím strategickým cílem prezidenta Trumpa a Netanyahu a šéfem izraelského kabinetu, protože zaprvé v jejich vyjádření se velmi často mění jejich vyjádření v tom smyslu, co vlastně se má dosáhnout, a za druhé ani ten současný postup není zřejmý, že se daří v plném rozsahu naplňovat ať už cíl likvidace těch jaderných schopností nebo schopností balistických, do toho započítávám i bezpilotní prostředky, případně změna režimu. A to si myslím, že my jsme neslyšeli vlastně především od prezidenta Trumpa, co takovým cílem bylo a proč vlastně to bombardování bylo zahájeno. No, on je schopný ty cíle během několika hodin i dnů úplně měnit. Teďka komunikuje s novináři zvlášť, dává posty na sociální sítě a dokonce i v jednom postu nebo v jednom rozhovoru je schopný ty popřít sám sebe takže on vlastně záměrně vytváří nějaký chaos, ale možná by se dalo říct, že to už u toho Trumpa nějak jako by známe. Dá se rozlišovat mezi tím strategickým cílem vojenským, který my musíme trochu formulovat za něj, ale řekněme, že ty generálové, kteří tu operaci řídí, jako ty strategické cíle znají. A co vykládá ten trošku poblázněný chaotický Trump, od toho můžeme abstrahovat, nebo musí být ty vojenské strategické cíle a politické strategické cíle musí být nutně v jednotě, jako rozumíme si? No, protože možná politicky nejsou úplně jasný, ale možná těm generálům je jasný, že ty mají jasný rozkazy, my je nemusíme znát, ale oni možná mají, co je tedy cílem té operace. Tak to vždycky není jako správné, kdyby vojenské cíle i té strategické úrovně byly jiné nebo nevycházely z těch politicko-strategických cílů. To je zásada, která se musí dodržet. V opačném případě, pokud by ty vojenské cíle byly směřovány někam jinam, tak tam potom není ta jednota vlastně té struktury. Ta tam není, jako zjevně, jako právě, ale pořád mám jistou naději, že by tam mohla být nějaká jednota, že ti lidé, ti generálové, kteří to plánují v Pentagonu a prostě ty odborníci, kteří to plánovali a plánovali to asi velmi dlouhou dobu, tak prostě mají ty úkoly možná jasné, za chvíli se k tomu asi dostaneme, a nad nimi je nějaký prezident, který se vyžívá v tom, že vykládá úplně chaotické věci. Já vím, že to asi nemůže moc dlouhodobě fungovat, ale jako může to tak třeba být? To je sice pravda, ale armáda, nebo lepší řečeno, jak jste řekl, generálové Spojených států amerických, kteří té operaci velí, a samozřejmě i Izraelci, musí vycházet z těch politických zadání. To je zkrátka, to je zásada.
Oni mají úkol, a určitě ho měli tak, aby v rámci této operace zlikvidovali ty jaderné schopnosti Iránu a schopnosti vojenské z hlediska těch balistiky a jaderných schopností, což si myslím, že takhle tuto část jako naplňují. Ona totiž ta nejvyšší strategie není omezena pouze na politiku, ale pochopitelně, že politické zadání se promítá i do toho vojenského zadání. A pokud není dosaženo cíle třeba ekonomickými pákami, tak pak třeba v těch krajních případech může být použita i vojenská síla. Takže tam to vždycky musí propojeno. To, že prezident Trump každou chvíli říká něco jiného, to je asi jeho osobnostní rys, ale věřím tomu, že Američané jako takový mají přece jenom určitou představu a to politické zadání, které vojáci dostali, to se plní a asi se i naplní, protože dneska víme, že nejenom ty letecké schopnosti, protiletecké, protiradarové a všechno to, co s tím souvisí i s tím jaderným programem balistickým, to se dejme tomu naplňuje. Američané s Izraelci de facto zlikvidovali celé vzdušné síly Iránu a to samé námořnictvo. Ale teď je otázka, co vlastně, jak se správně řekl, tím strategickým úkolem. Jestli byl tím strategickým úkolem jenom oslabit Irán a zlikvidovat tyto kapacity, včetně těch vojenských, anebo jestli byl tím cílem změnit režim v Iránu, jehož součástí byla v první fázi likvidace vojenských kapacit. Ale pak je potřeba také říct, že pokud by tam došlo, nebo měly být cíl strategicky změnit režim v Iránu, pak nestačí vojenská síla. To je potřeba vidět, že to je kombinace všech možných nástrojů, které musí být použity. Jasně. No tak tam ještě je tady jedna jako varianta, ale samozřejmě primárně jsme u toho, že vlastně já se sám na sebe jako zlobím, že tady se jakoby pokouším ty cíle jako formulovat za toho Trumpa, jako, ale nejsem jediný, dělá to mnoho komentátorů ve světě. Niall Ferguson napsal dokonce celý článek o tom, kde teda píše, že by se dalo vystupovat, že cílem v případě Trumpa není změna režimu, ale je to úprava režimu. No. Tam použil ten výraz alteration. Podobně jako tedy asi můžeme vystupovat v té Venezuele, že tam tedy unesli v celku z technicko-vojenského pohledu velmi dobře provedené operaci unesli prezidenta, ale jeho bývalá viceprezidentka to tam řídí, ale snaží se být velice vstřícná prostě k americké administrativě a komunikovat s nimi. Takže tam z toho by bylo jaksi zřejmé, co ten výraz úprava režimu by mohlo znamenat. To znamená vyměnit tam prostě někoho z toho současného vedení, kdo bude více jako pragmatický nebo otevřený, prostě komunikačně otevřený, prostě vůči Američanům v tomto případě. A ta úprava, to jestli si lidé časem tam prostě nějakým způsobem zvolí někoho jiného, nebo prostě budou tlačit na ten režim, že se uvolnil, to už Trumpa nezajímá. Jeho zajímá, že ten režim nebude už tolik nepřátelský k Americe, nebo k ní bude vysloveně se chovat aspoň po nějakou dobu jako pragmaticky. Jo. Ale zároveň samozřejmě i Niall Ferguson říká, proč já to mám za toho Trumpa formulovat takhle, ono je to logické, ale to si má formulovat sám. Že jo. No. Tak on ten problém spočívá v tom, že pokud takový cíl byl vyřčen, tak musí být taky řečeno, jak bude naplněn. A jak jsem řekl, těch nástrojů je několik, které můžou být použity a zdá se, že prezident Trump šel tím od toho opačného konce, což se jeví jako málo výhodné. Navíc se problém spočívá v tom, že ono to znamená donutit ten režim. Pokud ten režim nebyl donucen tím dlouhodobým bombardováním a likvidací všech těch vojenských kapacit Iránu mimo pozemních sil a mimo té revoluční gardy Iránu, tak k takovým změnám nemůže dojít. A navíc dneska vidíme, že představitelé Iránu právě naopak velmi rezolutně říkají, že se nenechají donutit k některým ústupkům, které si přeje prezident Trump, to za prvé, za druhé provádí ofenzivní aktivity, které jsou reprezentovány těmi údery
na území těch okolních států, které mají na svých teritoriích americké základny, případně na Izrael. A za další se jim podařilo zablokovat Hormuzský průliv. A to je něco, co asi pravděpodobně prezident Trump úplně nepředpokládal, čili nebylo to součástí té strategie, kterou přijal před zahájením té vzdušné operace. Jasně, ale když bychom tady vzali, že by mohl být strategický vojenský cíl, samozřejmě v maximální míře tedy zastavit nebo oddálit zase ten jaderný program, ještě si k tomu něco řekneme potom, ten balistický program a prostě to jsme si řekli, vzdušná obrana neexistuje, letectvo neexistuje, vojenský námořnictvo neexistuje v případě Iránu, ale existují ty pozemní síly a existují pochopitelně drony a existují miny a tak dále a existují prostředky pro tu, řekněme, partizánskou skoro válku, i když ta se bude odehrávat přes nějakou vodní plochu zpravidla, tak to se, jakoby řekněme, podcenilo ta poslední část, že jo, tyhle ty velice laciné za několik $1000 jako zbraně. Je možné, že tam ještě Američané dokáží vlastně dotáhnout a omezit možnost Iránců se nějakým způsobem takovýmhle jako poškozovat prostě ty velice důležité ekonomiky a z globálního pohledu velice důležité námořní cesty. Jak si to máme vlastně představit jako vojensky? Jako, já jsem o tom uvažoval trošku vlastně, ale se na to ještě povím z opačného pohledu. Já jsem si říkal, zkusme se dostat do hlavy těch Iránců, co bychom dělali v jejich situaci, kdybych byl iránský nějaký jako generál technický, tak já bych asi dal pokyn, což se zjevně děje, maximální decentralizace, ať si každá jednotka útočí od někud, kde je schovaná, ale ať občas prostě vystřelí a ať šetří těmi drony a těmi raketami, pokud ještě nějaké má, protože stačí k vyvolání té nervozity a možná dokonce k zamrznutí těch ekonomik, bohatých ekonomik v tom zálivu, že se trefíte občas. Jeden dron se trefí tady do nějakého terminálu, další dron se trefí tamhle do nějaké rafinérie, třetí se trefí jiný den do nějakého hotelu a už je taková nervozita a panika, že to tu ekonomiku ochromí. Jak dlouho může takovýhle odpor trvat? A mají ti Iránci podle vás centrálně fungující velení, nebo už přešli na to, co jsem se tady jako snažil popsat, že jsou tedy decentralizovaní. A pokud mají to centrální vedení, mají nějakou komunikaci elektronickou, která se dá narušovat, která se dá odposlouchávat a mohou vlastně Američané ještě jako nějakým způsobem zničit i ten druh jako odporu. Mě to zajímá ten vojenský aspekt věci. Tak předně Irán již několikátý rok je pod tím tlakem. Víme, že došlo nejméně k 2 takovým těm barážím z jedné z druhé strany těch úderů jak letectva, tak bezpilotní prostředky raketami. Takže Irán de facto něčím takovým musel počítat a pravděpodobně s tím počítal. Samozřejmě, že se nedá přeorganizovat všechno velmi rychle, vystavět třeba nová velmi rozsáhlá opevněná zařízení a podobně, ale to, co tady je uvedeno, příprava Iránu na případný další konflikt, to znamená příprava procesů, které musí proběhnout v tom okamžiku, kde je Irán napaden, tam si myslím, že byl připraven. S tím logicky souvisí i způsob velení, když se přechází na ten způsob, který je pod tím tlakem a pod vojenskými údery. Je potřeba uvést, že řada takových zařízení, které provádí přenos dat, ale i hlasového signálu, tak nemusí být nutně v nějakém elektromagnetickém spektru, můžou to být úplně klasické metalické dráty, metalický přenos. Takže klasická telefonní linka. Klasická telefonní linka, která není třeba narušitelná právě třeba v tom prostředí kybernetického. Přesně tak. Takže já si myslím, že Iránci k něčemu takovém byli připraveni a takovou komunikaci záložní mají. Pokud není potom už ani úplně ta klasická komunikace po drátě, tak jsou spojky. Že? Zatím se zdá, že
i když bylo napadnuto a údajně bylo zabito víc jak 40 nejvyšších představitelů Iránu, když udělali nějakou poradu, do které se jim trefily první údery Američanů a Iránců. Izraelců. Tak zcela určitě ten systém je natolik flexibilní, že je schopen znova se po nějakém tom úvodním otřesu zmobilizovat k tomu, že začne fungovat v nějakém módu. To, že to je problematické, to, že to není ideální, to je logické. Ale zatím je zcela zřejmé, že Iránci jako jsou schopni, byť dneska už poměrně omezeně, ale pořád odolávají pravděpodobně proto, protože jsou si vědomi toho, nebo alespoň jsou přesvědčeni, že jsou schopni se nějakým způsobem bránit. A k tomu použili nejenom ty drony a ještě zbytek raket na údery na ty sousedy v Perském zálivu, ale mimo jiné jako hlavní nástroj ten Hormuzský průliv, což se Američanům, Izraelcům, ale ani dalším nedaří zablokovat. Dneska už vidíme, že se začíná ten konflikt přenášet nejenom do Iráku, ale i do Rudého moře. Takže tady byli Iránci podle mě připraveni, věděli, že něco takového může nastat a věděli, jak se mají zařídit k tomu, aby ten krok učinili a také učinili a dělá to poměrně hodně velké problémy celosvětově, nejenom Američanům. No jasně. A souhlasil byste tedy s tím mým příměrem, když jsem se pokoušel, kdybyste vy se pokoušel teda představit, že jste Jiří Šedivý, ale i iránský generál, který prostě sedí na iránském generálním štábu a prostě teďka má za úkol prostě těm Američanům, který teda rozbombardovali lecos, jako ten život maximálně znepříjemnit, tak byste dělal co teda? Taky byste tedy decentralizoval, ale taky byste prostě nařídil těm jednotkám pokyn na takovouhle, řekněme gerilový prostě odpor, i když je to na moři vlastně, nebo přes moře, nebo co byste vlastně, jak byste... To rozmístění vojska a zrušit to centralizované umístění v posádkách, v těch obecně známých zařízeních, to je jeden z prvních kroků, který se provádí při každé válce. Čili tohleto si myslím, že Iránci provedli také. Řada u těch úderů samozřejmě je vedena třeba na sklady, na zařízení té infrastruktury, které je stabilní, stacionární, ze které ty Iránci ale odešli. Takže my neznáme přesně, v jakém je stavu především ty pozemní síly, což je jako asi základní moment, který dneska je asi i určující. Pokud nejsou dotčeny pozemní síly a národní garda, tak iránské vedení si je moc dobře vědomi toho, že pokud by došlo k té pozemní operaci, tak mají v rukou ještě poměrně hodně silné karty, kterými můžou působit. Co říkáš, že vlastně oni mají asi milion vojáků nejméně, je to 90 milionová země, mají milion vojáků, 200 000 těch revolučních gard, možná je to ještě mnohem více, ne? Těch milion vojáků je ale po zmobilizování, jako to není ta regulární armáda, která normálně funguje, ta nemá kolem asi 390-400 tisíc. Ale to nevadí, v každém případě to je hodně. Jo. Takže zatím ještě nedotčená část iránských ozbrojených sil, které jsou určeny k obraně teritoria, tak myslím, že to dává poměrně hodně velkou takovou sebevědomí a sílu těm Iráncům i nadále odporovat. Iránci mají za sebou úspěšnou operaci, lépe řečeno Američané neúspěšnou operaci v roce 1979-80, kdy došlo tehdy té speciální operace, která měla vysvobodit ta rukojmí, které ty revoluční část studentů v Iránu zatkla, dva roky tam drželi. Takže já si myslím, že ale i prezident Trump si je moc dobře vědom toho, že pozemní operace byla složitá a Iránci moc dobře ví, že by asi pravděpodobně ten poměr mrtvých na obou stranách nebyl úplně výhodný pro Američany. A Američané ve Spojených státech amerických si myslím, že si nepřejí takovou otevřenou válku. To určitě ne, ale na druhou stranu jsem četl různé úvahy i na téma, že by mohla proběhnout tedy pozemní operace na tom ostrově Chark, nevím, jestli to je správně, kde 90% těch zařízení iránské ropné infrastruktury,
případně na nějakém pobřeží, což ale není malý kousek pobřeží, asi se bavíme o stovkách kilometrů kolem toho Hormuzského průlivu, že by se to tam nějakým způsobem zabezpečilo. Ale protože jsme ten vojenský expert, řekněte mi ještě zase z druhého pohledu, kdybyste byl nějaký Trumpův generál a dostal byste, teďka byste Trumpovi podal hlášení a řekli jste, oni nám prostě můžou střílet dronama, raketama, mají jich asi tolik a tolik na ty tankery, na ty ropní zařízení nebo hotely v Dubaji a Trump by vám dal úkol, jako, tak to teda prostě nějak zaříďte, aby to nedělali. Jako, ale co si mají ty Američani v tomhle nějakou možnost, nebo tam se bude schovávat sem tam v nějaký jeskyni prostě Iránec s jedním dronem, který sem tam vypustí a není to řešitelný. Prostě když ten generál řekne Trumpovi, ale oni už přecházejí na gerilovou válku a budou nás odstřelovat tímhle způsobem a Trump řekne, tak mi to nějak zařiďte, pane generále. Co byste mu řekl, že můžete udělat? Já si nemyslím, že by Iránci přecházeli na gerilovou válku, jako to je aktivita v jiném prostředí. Ale to, že se občas povede nějaká raketa odpálit, případně bezpilotní prostředek, s tím musí počítat všichni, včetně Američanů. Ale samozřejmě, že v tou první fázi, my jsme to dělali strašně krátkou dobu na zahájení té operace. Přece jenom to běží kolikátej, 3. týden. 14 dní, no. 14 dní, že jo. A to je zase relativně krátká doba. Relativně krátká doba na to, jak je iránské území obrovské, kolik tam bylo zařízení, tisíce různých, byť menších, že jo, které tam byly zbudovány a třeba ještě se ani neprojevily a jsou připravené být použity. Takže tohleto všecko musí systematicky vzdušní síly likvidovat, ale nemusí to být pouze vzdušní síly. Když už prezident Trump mluví o námořnictvu, no tak by mohli do těch iránských vod vplout ty torpédoboce a křižníky, které by mohly třeba přímou palbou dělostřelstva, z toho palubního dělostřelstva z lodí třeba ostřelovat až do té hloubky, já nevím, kolem 40-50 kilometrů, že jo. Čímž by vytvářeli právě tu buffer zónu, tak aby nebyly přímo ohrožovány ty pobřežní vody. Ale jsme ještě pořád blízko od toho začátku, to znamená, že to bombardování a likvidace by měla pokračovat systematicky dál k tomu, aby byly téměř všechny, pokud možno téměř všechny prostředky zlikvidovány. A pak teprve se může začít uvažovat o něčem dalším. Ale i kdyby byly na 100% zlikvidovány, tak to neznamená, že se ten režim zhroutí. Protože pořád má, jak jsme říkali, k dispozici tu pozemní armádu a tam jednoduše budou muset Američané rozhodnout, když už teda takovou operaci spustili, jestli se spokojí s tím, že vylikvidujou tu jaderné schopnosti, prostředky balistických raket, v tom je samozřejmě infrastruktura, produkci a možnosti odpalování bezpilotních prostředků. Velmi často se mluví o těch typických šahídech, ale to jsou i jiné prostředky, které Iránci vyrábí. Ale že vlastně zůstane ten režim v podstatě ve svých křeslech, když to také řeknu trochu nadneseně, tak pokud tohleto prezident Trump označí za úspěch a za to, co bylo tím úvodním cílem, tak to sice může být pravda ve své podstatě, ale to nevyřeší zase ty problémy, které mohou nastat do budoucnosti. Spíš naopak to způsobí takovýto zatvrzelost a zahořklost těch Iránců po tom, co ti Američané tam rozmlátili skoro všechno, co mohli. No ani tam zatím teda jako nevypadá, že by se tam lidé chtěli využít situace, nějak se proti tomu režimu bouřit. Ono jít taky bouřit se na náměstí, když vám tam může přistát na hlavu nějaká americká raketa, asi není úplně dobrý nápad, ale možná i celkově, možná se ty Iránci možná víc poněkud jako semknou místo, aby to probudilo protirežimní nálady, ale uvidíme. Co se toho Hormuzského průlivu týče, tam mě mírně uklidňuje to, že Iránci se i sami střílí do vlastní nohy, protože 90% jejich ropního vývozu jde taky skrz ten Hormuzský průliv, takže oni, když ho uzavřou, tak nemůžou ani exportovat
tu svoji ropu a to zase vadí Číně, která do značné míry, i když Čína velmi chytře diverzifikuje svoje ropné zdroje, tak zase prostě bez iránské ropy se neobejde, bez hormuzského průlivu se neobejde, takže Čína může nějakým způsobem tlačit zase na ty Iránce, aby to na tak dlouhou dobu jako neuzavírali. Jako, je možný tímhle se uklidnit, myslíte? Tak můžeme se uklidnit tím, že samozřejmě asi Irán bude se snažit, aby ten konflikt byl ukončen. Na druhou stranu znova tady se připomínám, otázka zní, v jaké bude podobě. A pokud se zmínil Čínu, tam má tím asi 30% veškerých svých ropných kapacit právě dodávaných z této oblasti. To všechno je pravda. Možná, že Spojené státy americké i tak se naznačilo, že by je měli přesvědčit, aby vytvořili podmínky pro to, buď teda by svými loděmi eskortovali ty tankery, případně donutili Irán, aby se vzdal. Jenomže Irán je v jiné situaci, než jsme my a samozřejmě i ta psychika těch lidí je jiná. Irán bojuje o své existenci. Ten režim samozřejmě, že ano. Ten režim moc dobře ví, že pokud padne, tak to znamená pro drtivou většinu těch lidí, kteří v tom režimu jsou, a jsou hodně propojení s tím režimem i obyčejní lidé, že to zkrátka je pro ně a pro jejich budoucnost zásadní problém. Takže tam je zcela evidentní, že jsou ochotní podstoupit poměrně hodně složité období, kdy nebude téměř na nic, ale jsou si vědomi toho, že právě ten tlak, který vynakládají cestou blokády z Hormuzského průlivu, že nutí spíš ostatní státy světa, aby tlačili na Američany, aby s tím bombardováním přestali. Což si myslím, že je v současné době realita. Mimochodem, nevím kdo, ale neslyšel jsem, že by někdo potvrdil, že vyšly své lodě eskortovat tankery do této oblasti. Spíš naopak právě všichni ti, kteří mají kapacitní námořnictvo, tak to odmítli. To právě jsou dvě věci. Záleží za jakým jako účelem, prostě kdyby a musí ty potenciální američtí partneři vědět, jako za jakým cílem by tam mohli jít, jako jestli teda za cílem deeskalace nebo další eskalace. Na tu další eskalaci asi nikdo není moc jako naladěn. A když by byl nějaká cesta k deeskalaci, tak už to je možná něco jiného. Ale teď bych se chtěl vlastně zeptat, kdo tady z evropských vojenských mocností, pokud tedy se v Evropě vůbec dá ještě mluvit o tomto výrazu, má nějakou kapacitu tam případně s něčím pomoci. Prostě Británie, Francie, Španělsko, Itálie, ještě někdo? Řecko asi teda je docela po zuby ozbrojená země. No, samozřejmě můžou. Turecko možná. Ano, Turci samozřejmě můžou, dokonce Poláci, tak jak se v poslední době velmi začínají angažovat ve prospěch Severoatlantické aliance a Evropské unie. Některé státy si myslím, že ale asi velmi pravděpodobně ne. Zmínil se Španělsko, Španělé jsou jako poměrně zásadně proti. Myslím si, že ani Itálie není nadšená z toho, že by měli poslat svá vojska nebo námořnictvo. No nadšený není nikdo. No. Dobře, ale jinak upřímně řečeno, všechny, které jste jmenoval, tak demonstrativně oznámili, že své lodě do Perského zálivu nevyšlo. Jasně, ale zase ty politici jsou tam jako pod tlakem, tak samozřejmě víme, že Trump se chová jako hulvát, prostě je totálně nediplomatický, prostě vlastně dokonce vydírá ty spojence na druhou stranu, ale prostě poslat někam vojáky, i když by to bylo námořnictvo, je extrémně nepopulární samozřejmě ve všech evropských zemích NATO, ale na druhou stranu, co je možná ještě méně populární, je, kdyby prostě energie zase vylítly jako o 100% nahoru, tak lidi budou říkat, dělejte s tím něco a možná ten Trump ví, že dříve nebo později tam nějaká prostě asistence prostě z té Evropy nebo z Japonska nebo z Číny prostě bude muset přijít, i kdyby byla třeba jako symbolická, protože samozřejmě je to nepopulární, ale ty drahé energie jsou taky nepopulární, tak ty evropské politici budou pod tlakem. Že to je vždycky nějaké uvažování, co je výhodné a co není výhodné, to zcela určitě. Ale
Myslím si, že dneska spíš ta situace se odehrává, pokud se bavíme o této části toho konfliktu, v neprospěch prezidenta Trumpa. Protože to rozhodnutí de facto rozkolísalo ekonomiku celého světa a samozřejmě je to navázáno na ty energetické zdroje, ale víme, že to má dneska už dopady i do zemědělství, co se týká hnojiv a dalších těch produktů, které jsou také rovněž exportovány z tohoto území. Takže pokud by to mělo třeba znamenat poměrně raketový růst třeba cen ve Spojených státech amerických, i když tam k nějakým nárůstům dochází, ale ještě asi pravděpodobně to není tak hodně, byť američtí zemědělci už poslali apel prezidentu Trumpovi, aby zastavil tu válku, aby umožnil, aby se Hormuzský průliv stal jako volným, tak pak si myslím, že ten tlak by byl na prezidenta Trumpa mnohem větší a mohlo by to dopadnout tak, že prezident Trump vymyslí nějaký cíl, který měl splnit a bude deklarovat, že splnili jsme úkol a ten úkol de facto splnili naši vojáci a tak dál a ukončíme operaci. Mimochodem občas to naznačí, ale vždycky z nějakého důvodu potom znova tu svoji retoriku změní v takovou tu útočnou, která nevěští nic dobrého. Jasně, tak kdybychom se na to ještě podívali z pohledu vlastně toho, co by se vojensky teda tam v rámci toho eskortování jako dalo dělat. Teď mi vlastně tak trochu jako napadlo, že my jsme naposledy měli vojenský námořnictvo za Rakouska, Uherska, že jo? Ale jako není to jenom úsměv, měli jsme spoustu jako hrdinných námořníků, kapitánů a vojáků v tom rakouskou námořnictvu, tak jsme nějak uměli. Ale vy, když jste studovali, tak asi jste moc námořní věci neprobírali, nebo jste se učili i něco takového, jako, nebo... Takže jsem na Vysoké válečné škole v Spojených státech amerických, byť to byla Vysoká válečná škola pozemních sil, přece jenom i ty některé námořní operace se tam také jako probíraly a jejich řešení na té ale strategické úrovni, o které jste se na začátku zmínil. Víte, ono to není tak úplně jednoduché. Za prvé, především menší státy, těch lidí nemají zase tolik, aby mohli je použít na eskortování. Ono je řada lidí, které to námořnictvo má, ale nejsou všechny vhodné na takovou činnost. A hlavně, co tam musí být, tak ty lodi by měly být vybaveny proti leteckým, proti raketovým prostředky. A těch je ještě méně těch lodí. Takže zase vyslat do Perského zálivu a tak, aby tam pendlovali v tom Hormuzském průlivu takovéto lodě, to je vždycky hodně drahé a samozřejmě, že to je svým způsobem i nebezpečné. Takže každý takovouto ekonomiku určitě zvažuje a samozřejmě, že tam je ten politický problém a to je ten konflikt, který by nastal s Iránem jako takovým. My se na to díváme teď úplně z vojenského hlediska, ale řada západoevropských států, a teďka poslední velmi nepříjemný signál přišel z Německa například, jak se tam radikalizuje ta migrační část, která přišla i v hluboké minulosti až po současnost. Vlastně uvažuje i trochu jiným způsobem, nejenom s tímto vojenským hlediskem hodnotí tuto situaci, ale dívá se na to, do jaké míry by se mohly do budoucnosti radikalizovat již tak zradikalizované ty vrstvy migrantů, které jsou vlastně většinou, nebo jsou téměř vždycky z toho islámského světa. A to je něco, co je jako poměrně hodně velký problém. Víme, jakou obrovskou vlnu vzedmuly ty operace Izraele v pásmu Gazy. Co se vlastně stalo v západní Evropě, mimochodem ale i v České republice na vysokých školách, jo, a to, co by se mohlo stát znova. A také vidíme, že se začíná projevovat řada těch spících buněk, které provádí útoky v poslední době, například na americká velvyslanectví a podobně. Takže to je něco, co rovněž se bere v úvahu. Takže musíme si uvědomit, že ten problém je mnohem komplexnější, než jenom jestli to bombardování a likvidace těch schopností nebo ne. Já bych ještě si chtěl jako představit, jak by vypadal ten jako eskort. Jo. To pojede prostě jako tanker a vedle něj pojede nějaký vojenský člun. Jo. A prostě tam jsou různý tady věci, které jako jednak teda hlídat, jestli od někaď neletí dron, případně raketa. A
hlídat teda, jestli nenajedu na nějakou minu, prostě buď pod povrchem nebo přímo na mořském dně, nebo v čem ten eskort by jako takhle vojenský, případně kdyby tedy fungoval, ono tam za nějaký špičky tam v normálních časech projede asi 300 lodí za den jsem četl, takže to by muselo být prostě strašně moc těch vojenských plavidel, který budou eskortovat. A zároveň bude někdo pořád jako čistit a monitorovat to pobřeží, odkud by mohla ta raketa nebo ten dron letět, nebo jak by se taková operace dala řídit? Jako... Já bych si představoval, možná trochu naivně, uvidím, asi jako několika vrstvou. Podle mého názoru, kdyby někdo chtěl takovou nějaký masivní operaci, tak by v tom nejvyšším patře měli startovat vždycky a možná být takzvaně letem ve střehu ty stíhačky, které budou schopni okamžitě reagovat a provést sestřel, pokud to bude pochopitelně možné, těch raket, které budou vypáleny. Tady je problém v tom, že asi to nejsou ty rakety balistické, té třetí nejvyšší kategorie. Rakety krátkýho doletu. Kratší, přesně tak. Jo. Načež zase jejich sestřelení je poměrně krátká doba. Že jo. Ale dobře, kdyby tam máme satelitní sledování, dochází k odpalení rakety, tak stíhačky by byly schopny provést nějaký úder. Pak jsou tam ty pilotované prostředky té nižší kategorie, to jsou podzvuková letadla, vrtulníky a podobně, které můžou rovněž provést ten zásah proti tomu letícímu dronu nebo raketě. No a potom jsou ty protiletadlové, protiraketové prostředky odpalované z palub pravděpodobně těch lodí. Já si nemyslím, to, co vy tady jste naznačil, že by se měli doprovázet každý tanker, protože to by skutečně znamenalo, že u každého tankeru bude jedna loď, která bude mít ty protiletadlové, protiraketové schopnosti, což není takový v současné době počet lodí k dispozici, to za prvé, za druhé, ty státy se nechtějí úplně obnažit i v tom svém teritoriu. Ale myslím, že by mohly být rozmístěny v nějakých vzdálenostech a mohli by monitorovat tu situaci, ten pohyb, protože ty senzory, které by byly ať už ve vesmíru nebo na nějakých bezpilotních prostředcích strategického významu, to zase budou pohybovat někde kolem 10 km a více na Zemi a budou identifikovat odpal těch raket, případně bezpilotních prostředků, no tak tam by ty prostředky, které jsou rozmístěny na těch lodích, by mohly reagovat. Znovu říkám, asi to, že by tam docházelo k nějakému soustavnému doprovázení jednotlivých tankerů, to si myslím, že asi by byl hodně drahý špás. A navíc by to asi nebylo úplně tak efektivní, jako kdyby tam se vytvořil nějaký kordon těch prostředků, které by nějakých rozmezí po 15, 20, 30 kilometrech mohly být rozmístěny. Ještě jiná věc, ono se říká, tak samozřejmě možná díval jste se trošku i na takovou geomorfologickou strukturu toho Iránu nebo celého toho území, protože se říká, že tam jsou jako tak hluboký ty údolí a prostě skutečně mnoho těch továren a výrobních komplexů je v podzemí, že do nich vůbec jako vidět jako není. A navíc oni se teda říká, že odpalují často z těch automobilů prostě a ten automobil odpálí ten dron nebo raketu a strašně rychle odjede, takže vlastně to není úplně zmapovatelný. Je to takhle nebo... A tak já jsem už na začátku řekl, že si nemůžeme myslet, že se nestane, že nebude odpálena žádná raketa. Vždycky tam nějaký takovýto prostředek bude a vždycky se nějaký takovýto úkryt najde. Je také potřeba uvést za prvé, že je téměř 100% přehled o teritoriu Iránu. Byť je obrovské, ale zase ne všechny ty prostory se dají využívat. Jo, takže ten přehled tam se určitě je a víme a buďme si jistí, že například Izraelci mají velmi přesné informace o tom, kde co je. To neznamená, že tam pracovali poslední 14 dní. Ty Izraelci tam pracují desítky let a ty své informátory tam mají, špiony tam mají, provádí se pravidelné snímkování, jakákoliv změna při vyhodnocování teritoria, při vyhodnocování toho, co se tam děje právě třeba v těch údolích, a to se de facto vyhodnocuje a z toho se činí závěry. Mimochodem, experti jsou mimochodem i Češi, kdy tady provádíme poměrně velmi efektivní analýzu právě toho satelitního snímkování. To si myslím, že
před několika lety to bylo dokonce ve vzdělávacích procesích. Takže kde jsou takovéto možná střední velikosti a větší velikosti zařízení, to si myslím, že ty Američané a Izraelci moc dobře ví, a střeží vchody neustálým pohledem v okamžiku, kdy se tam něco objeví. Jasně, ale přesto se to vysvětlujete dobře, ale přesto se říká, že těch i po tom bombardování toho Natanzu a teď Fordou toho druhého se říká, že těch 440 kilogramů toho obohaceného uranu na 60% bylo nějak těma kamionama odvezených, odtamtud zřejmě, ale já teda nejsem ani náhodou voják, ale už v 80. letech jsem slyšel, že Američani vidějí v Moskvě krabičku od syrek, jako nesmíte všem věřit zase. Jo, ne, to určitě vidějí jako žigulíka, že jo, nebo já nevím. Asi. Ale jako, jak je možný, že tedy 40 let potom, co se tohle říkalo, by jako přesně se nevědělo, kdo, kdy, kam z toho zařízení těma nákladákama něco odvez a kam ty nákladáky odjeli. Tak myslíte, že to teda Američani a Izraelci vědí, kde ten jaderný materiál teďka je, nebo tápou? To zaprvé nikdo pořádně neví, kde ten materiál je. Za prvé. Za druhé, pokud to někam přivezli. Ale vy jste říkal, že ty Izraelci vědí skoro všechno. A ty Izraelci nevědí teda, jo. No tak samozřejmě, že ani ty nejlepší špioni nemají 100% informace. Zase nesmíme se dívat na ty akční filmy a porovnávat realitu s tím, co vidíme často v televizi. To tak nejde. Ale může být třeba určité indicie o tom, že XT nákladák odvezl třeba 100 kg, není žádné velké množství, to spíš jsou problémy s těmi kontejnery, které by se daly identifikovat, ale pod plachtou třeba těžko, když to bude správně zakrytý, zjistíte. Takže tohleto, pokud to neví teď, tak to budou vědět do budoucnosti. Ale také jsme slyšeli Trumpa, že by chtěl vyslat nějaké skupiny speciálních sil k tomu, aby ten obohacený uran zajistili, buď ho zlikvidovali na místě, naředili třeba, že jo, anebo aby se odvezl a někde se buď zlikvidoval, anebo se odvezl do Spojených států amerických. To ještě nevíme, ale pokud by takováto operace byla plánována, byť nakonec ještě neproběhla, tak ty Američani museli vědět, kde ten obohacený uran pravděpodobně je. Ale myslím si, že 100% jistotu dneska ještě nemají ani Američané, ani i Izraelci, i když určitě to pátrání potom, kde ten obohacený uran je, to probíhá velmi intenzivně. A dá se, myslíte v tomhle, když Iránci mají takhle nakročenu k té jaderné zbrani, dá se podle vás skutečně jako zastavit ten jaderný program? Samozřejmě materiálně ho můžete jako zastavit nebo omezit, ale on spočívá vlastně v hlavách, že jo, v vědomostech a znalostech. A to se asi jako těžko dá jako zastavit, nebo jak na tohle pohlížíte? A tak to, co jste naznačil, tak to bylo mimo jiné cílem toho, kde se terčem těch útoků stali i ty vědci toho jaderného programu, aby se nějakým způsobem zabránilo tomu, že to know-how a to poznání, že se zlikviduje tím, že se ty věci vlastně eliminují. Na druhou stranu je potřeba 100% vidět, že ty programy, které jsou, ať už jsou ve výzkumných ústavech, vývojových ústavech, ve vysokých školách, univerzitách v Iránu, nemůžeme vidět Iránce jako nějaký nevzdělance. To jako si myslím, že bychom se dopustili velké chyby. Tak ty tam jsou, takže pokud by byly ty špičkové věci a byly pravděpodobně zabiti, tak jsou tam ještě další nástupci, kteří zcela určitě zase by v tom programu pokračovali. Takže tohle to je něco, co sice asi je poměrně velkým přáním, nicméně jeho realizace je asi poměrně hodně složitá. A tím, jak se to bombardování prodlužuje, jak je poměrně dost brutální, tak já věřím tomu, že ta poměrně velká část iránské společnosti začíná být opravdu nepřátelská, i když počátku třeba byli sympatizanti se Spojenými státy americkými a proti tomu režimu, tak dneska se dostává na druhou stranu toho břehu. A to je problém, který si myslím, že s tím se potkáme do budoucnosti stejně. Jasně. Ještě bych se chtěl zeptat na to, my jsme tady, vy jste to říkal, že to je společná izraelsko-americká operace, ale tam
mně se zdá, že ty strategické cíle Izraelců a Američanů se mohou dost lišit. Například, abych uvedl příklad, tak byl tady chvíli nápad, že by se vyzbrojovaly ty milice kurdské, což mě upřímně řečeno trošku jako vyděsilo, pak z toho Trump jako vycouval, nebo se to teďka veřejně neventiluje. Asi proto, že prostě tohleto by se nelíbilo především Turecku, kde je taky kurdská menšina, ale leckomu jinému. Ale mám pocit, že by zrovna Izraeli tohle je v celku jako úplně jedno. Pokud by došlo k občanské válce nebo k rozpadu Iránu, tak myslím, že Izrael proti tomu úplně fatálně nic nemá. Zatímco třeba Turecko jako velký spojenec nebo spojenec Ameriky v rámci NATO proti tomu má zásadní námitky. Nehledě na to, že by třeba nějaká krutá občanská válka v Iránu by samozřejmě znamenala další uprchlickou vlnu a tak dále. Takže tam vlastně se mi zdá, že Izraelci a Američani útočili společně, útočí stále společně, koordinují se, ale mají jiné cíle, mi připadá trochu. A já si myslím, že je to logické. Izrael de facto byl vždycky označován jako ten arci nepřítel Iránu, který musí být zničen. Velký satan a malý satan. Přesně tak, no. A čili Izrael bojuje v této válce, pokud to můžeme jako nazvat válkou, o za prvé snížení anebo úplnou eliminaci bojových nebo vojenských kapacit Iránu, to za prvé, za druhé, o to, aby ten režim dál nepůsobil. Američané zatím o změně režimu de facto nemluví, nebo alespoň jenom maximálně se mírně naznačí, ale není to pravděpodobně tím hlavním cílem těch Američanů. V tom je určitý rozdíl, se kterým se musí také kalkulovat. Američané se pokusili přenést tu odpovědnost za prvé nejdříve na obyvatele nebo občany Iránu s tím, že prezident Trump vždycky říká, teď je ta nejvhodnější doba, aby povstali a svrhli režim, no ale nikdo nepovstal a režim nesvrhli, vzhledem k tomu, že všichni moc dobře věděli, že v případě válečného konfliktu jakákoliv manifestace by skončila tím, že ty lidi by zase buď revoluční gardy nebo ta iránská policie rozstřílela. Oni hlavně nemají žádné zbraně, ta opozice, proto tady byla i to je jeden z důvodů, proč tady byla ta úvaha s těmi Kurdy, že by Kurdi, který mají zbraně, že jo, v Kurdistánu, který se rozkládá na území 4 států, že jo, takže by oni mohli nějakým způsobem pomoci vyzbrojovat tu opozici. Naštěstí prostě je to teďka zjevně u ledu, tahle úvaha, ale ta potenciální jako politická opozice v tom Iránu nemá, ty lidi nemají zbraně, že jo, to není Irák nebo... Ona ani není jednotná. Tam není ten lídr, který by vlastně ty lidi mohl jako vést. To bylo zřejmé z těch předešlých protestů, které tam byly a který ten iránský režim velmi brutálně jako potlačil. Navíc pokud jsme se zmínili o Kurdech, ten problém Kurdů je v tom, že asi i prezident Trump má úplně přesně představu, kolik vlastně těch Kurdů by mohlo být použito. A alespoň se mluví o tom, že ty kurdské milice by mohly mít až 10 000 jako bojovníků, plus nějaké, které by mohly zmobilizovat. A to nestačí na to, aby například přemohli případný odpor jak té gardy, revoluční regulární armády, a případně armády, to je jeden problém. Druhý problém je v tom, že představitel iráckých Kurdů řekl, my do toho v žádném případě nepůjdeme. Jasně. Čili už vlastně i ta představa o tom, kolik by mohli Kurdové vygenerovat bojovníků a jak by mohli vlastně do toho problému vstoupit, to už je oslabená tím, že vlastně ty iráčtí Kurdové by do toho nešli, takže vlastně to byly iránští a potom ten zbytek těch, kteří jsou v Turecku, případně v některých jiných státech, ale to už jsou menší množství. Takže jako vsázet na to, že by Kurdové byli schopni rozjet celou tu operaci na to, aby se svrhl iránský režim, to si myslím, že je přehnané. Navíc ty Kurdové zase tak velký zájem jako o tohleto nemají, především ty, co jsou v Iránu. Teďka bychom se mohli zastavit chvíli u těch bohatých států v tom zálivu. Saudská Arábie, největší z nich Katar, Bahrajn, Spojené arabské emiráty, Oman, ten tak bohatý není, ale
On tady někteří lidé přichází s takým příměrem, že to srovnávají s námi Evropany v tom, že jsme taky byli prostě, až ten Trump nás jako vlastně probudil z takového spánku, že jo, vlastně v tomhle ohledu, že jsme si byli trochu taky ty černí pasažéři, spoléhali jsme na to, že prostě Amerika nese to hlavní jako břemeno obrany schopnosti Evropy, zvlášť tedy ve ohledně jaderného deštníku, ale i prostě protiraketové, protivzdušné obrany a tak dále a tak dále. A oni dokonce vlastně možná, to byly taková malá Švýcarska, ale Švýcarsko je sice neutrální, ale velmi dobře vyzbrojená, ozbrojená země se silnou domobranou a tak dále. Takže švýcarský úspěch nestojí jenom na tom, že tam umějí skvělé bankovnictví a hlavně, že to bankovnictví je perfektně tajný a že rozumějí financím, ale taky proto, že každý Švýcar má pod postelí zbraň, každý Švýcar ví, kde je jeho nějaký mobilizační místo, kam má přijít, kdyby se něco dělo a ta země je sice neutrální, ale je vyzbrojená. Takže vlastně ti lidé říkají, že vlastně to, že si oni takhle vlastně tam žili jako takový centrum obchodu a luxusu, který dělá biznis s každým od východu na západ, od severu na jih, že tohle teďka taky končí a i oni se budou muset vlastně starat podobně jako Švýcarsko o svou prostě obranyschopnost a že to je vlastně dobře, protože to není přirozený a normální, aby na světě existovaly takovýhle centra, kde je jenom luxus a obchod a případně teda samozřejmě ten luxus taky stojí trochu na otrocký práci těch, nebo skoro otrocký práci těch Pakistánců a Filipínců, a kdo tam všechno pracuje, ale že prostě tato představa toho z pohledu bezpečnosti černého pasažéra, že to končí a že to je vlastně dobře. Co vy na to? Ale také potřeba, tyto státy samozřejmě zopět nejsou úplně jako hodně lidnaté vzhledem k ty velikosti, jako zaujímají. Za druhé, oni z určité míry, protože mají dost peněz, tak mají třeba některé ty armády, které jsou relativně malé a dobře vyzbrojené zase, to určitě. Ale bez jakýchkoliv diskuzí nejsou opravdu schopni vést nějaké rozsáhlé intenzivní bojové operace. To je bez diskuze. A možná, že do budoucnosti budou muset k tomu přistoupit, ale víme, že třeba v těch armádách nejsou vůbec občané toho daného státu, ale jsou tam vlastně občané zase, nebo lépe řečeno, najmutí vojáci z jiných žoldnéři. No. Což je vždycky spojeno s takovou určitou mírou té neúplně velké snahy bránit cizí stát a položit za něj život. Že? Takže to je někdy poměrně hodně složité takovéto armády používat, zejména v těch konfliktech vyšší intenzity. Ale samozřejmě, že to přináší právě tu otázku, o které jste mluvil, nebo kterou jste naznačil, jak dalece můžou tyto státy se věnovat na tom rozvíjení toho svého bohatství a svých občanů, protože je potřeba uvést, že zpravidla ti občané, kteří nejsou původem občany toho daného národa, který je tím majoritním v těchto státech, tak nemají taková práva jako ti, co se tam narodili. Takže asi budou muset věnovat větší skutečně pozornosti vlastní obraně, i když myslím si, že ten zájem, jak už Spojených států amerických, ale i těch dalších jiných velkých států, bude pořád i na Střední východ a že toho budou tyhle státy pořád využívat. To si myslím, že zůstane i do budoucnosti a uvidím, jak se to bude odvíjet dál. Nicméně celý ten proces, který momentálně tam probíhá, tak spíš ukazuje na to, že asi nebude především ta část Iránu, Iráku, Jemenu a tady těch států úplně klidná, Libanon. Jo. Jasně, ale tyhle znova k těm bohatým státům, tak oni prostě budou jednoznačně určitě moci nějakým způsobem posílit teda protivzdušnou obranu, asi letectvo i námořní obranu a i reputačně prostě ta představa, že tam mají americkou základnu, která je vždycky ochrání, ty Američani ty základny rychle opustili, že jo, přesunuli se spíš na ty letadlové lodě a tak dále, takže
Jaká vlastně bude teďka jako reputace, nebo si myslíte, že bude vlastně reputace Američanů jako v těch jako zemích? Ono tady asi záleží na tom, jak to dopadne všechno a jak dlouho to bude trvat, ale... To je zaprvé otázka reputace Spojených států amerických, pokud dopadne jako v Iráku nebo v Afghánistánu, tak jako bude ještě nižší, než je v současné době, to za prvé. Za druhé, ale tyhle státy, pokud sledujete, jak jsou schopni třeba odrážet ty útoky těmi balistickými raketami a bezpilotními prostředky, byť vždycky některý proletí, to je jako potřeba vidět, že si nemůže myslet, že ta obrana je 100%. To jako nikdy nebude takhle. Ale přece jenom totiž většinu těch úderů jako jsou schopni odvracet. Oni totiž mají, pokud jsme bavili o ozbrojených silách, vždycky kvalitnější letectvo a tu protivzdušnou obranu, než například pozemní síly a námořnictvo. To vychází z té podstaty, protože vždycky v těchto státech to letectvo bylo takové jakoby výkladní skříní. Jasně. Takže i do budoucnosti to bude poměrně hodně intenzivní a oni si ty raketové systémy nakoupí. To si myslím, že můžou poměrně velkém, takže to, co dneska mají několik systémů, třeba Patriot, tak jich bude mít několik desítek systémů Patriot. Toto si myslím, že oni jsou schopni zvládnout a že to zvládnou. Určitě bude určitý problém s tím, jak budou budovat pozemní síly, ale v současné situaci, a nevidím to ani do budoucnosti, že by docházelo k některým ozbrojeným konfliktům, kde se použijou masově pozemní síly, to si myslím, že v tomto regionu ještě pořád nehrozí. No, když jste zmínil to srovnání s tím Irákem a Afganistánem, tak to jsou takové dvě trochu vlastně různé věci do určitý míry, že v tom Iránu skutečně byly ty teroristické buňky, sídlila tam Al-Qaida, její vedení, který bylo zodpovědný za útoky na newyorská dvojčata, takže to Američané, to, že šli nějakým způsobem řešit tuhle situaci v Afganistánu, nebo pokoušeli se tam polapit ty aktéry toho 11. září, tak to má nějakou logiku, zatímco to obsazení Iráku byla prostě fatální jako chyba, která vycházela i ze špatných informací, patrně někdo vypouštěl záměrně, ale i tak uběhl víc než rok mezi 11. zářím a útokem na Irák tehdy, a Američané se na ten útok nejenom jako připravovali vojensky dlouhou dobu, to se možná i připravovali i na ten útok na Irán, ale ten bývalý prezident George W. Bush i tu americkou společnost nějakým způsobem morálně připravoval, i když na základě nesprávných informací na to, že se to stane, prostě budoval ten case, jak se říká v angličtině, prostě masíroval veřejné mínění, aby se připravilo na to, že to se stane a že je to potřeba prostě udělat. A i tak to teda dopadlo katastrofálně, mimochodem to právě posílilo Irán a narušilo to tu rovnováhu na tom Blízkém východě. A tak teďka jsme v úplně opačné situaci vlastně, kdy ten Trump má pocit, že nemusí nikomu vysvětlovat nic, nebo to říká úplně tak chaoticky, že to je na tom právě zvláštní, jako, co vám připadá vlastně horší, že tady ten George W. Bush masíroval veřejnost na základě teda špatných nebo dokonce podvodných informací o tom, že tam jsou zbraně hromadného ničení, anebo to, že ten prezident neříká vůbec nic a dělá si, co chce. Já vás musím opravit. Prezident Bush, ano, mluvil o zbraních hromadného ničení a sdělovací prostředky to přetransformovali do jaderných zbraní. A Američané tu komunikaci nezvládli, takže nakonec se také bavili o zbraních jaderných a ne o zbraních hromadného ničení. Přitom v Iráku do současné doby nevíme, kde je několik stovek tun chemických látek. A dokonce Islámský stát, když měl takovou tu největší úroveň aktivit, tak byly zjištěny použití také těch otravných látek. Takže někde tam jsou, nevíme v jakém jsou stavu, ale Saddam Hussein měl chemické zbraně a měli i potom, co tam proběhla ta i po té první válce v Kuvajtu. Prostě, takže já v tom smyslu jako musím říct, že ty informace nejsou úplně přesné, nicméně ten způsob, kterým Američani vlastně provedli tu druhou válku v Perském zálivu, byl nešťastný. Byl nešťastný protože tady se vlastně závodilo, kdo bude dřív kde, kdo víc obsadí které město, kde nejdál postoupí a vlastně docházelo k té eliminaci těch rozprášených iráckých vojsk.
A samozřejmě, že to mě potom své negativní dopady do budoucnosti. Přesto bych si dovolil ale tvrdit, jak v tom prvním, tak v tom druhém případě vojensky Američané ty konflikty vždycky zvládli a vyhráli, ale nikdy tam nebylo, ani v jednom, ani v druhém případě, by to byly odlišné války, jakým způsobem vlastně po tom, co se dosáhne toho vojenského vítězství, se bude pokračovat dál, protože začali jsme tím na začátku, tam vždycky je to určující ta politika. Ta politika musí říct, jaký byl ten konečný výsledek, do jaké míry má ten výsledek být dosažen, jakým prostředkem. A myslím si, že to neměli Američané ani v tom prvním případě, dokonce ani v tom Afghánistánu, zcela zřetelně jasné, a vypadá to, že to nemají jasné ani dneska. Takže použití někdy až excesivní vojenské síly si se může vést k eliminaci těch vojenských schopností protivníka, teď je jedno jakého, ale chybí tam vždycky ten druhý krok, a to znamená, když to vojensky zvládneme, tak co uděláme potom, až ten režim nebo systém nebo budování státu nebo toho území bude muset být dotaženo do nějakého stavu, který bude pro nás akceptovatelný. A my jsme si bohužel vždycky představovali to, že naše kultura, naše kulturní zvyklosti a zásady jsou vhodné pro ty na tom středním východě, případně v Afghánistánu. A to jsou ty základní problémy, které momentálně máme. A myslím si, že ty problémy jsou momentálně takhle vidět i v Iránu. No já si dovedu jako představit, ještě kdybych se zastavil u jaderných zbraní, ale zase jsme u toho, že prostě člověk tady není od toho, aby ty cíle formuloval za toho Trumpa, ať se to dělá on sám, ale jako je to takový pokušení, kterému člověk jako neodolá, ale zdá se mi, že většina zemí, která získá prostě jaderné zbraně a nějaký jako potenciál v tomhle, to dělá proto, aby zabezpečila přežití toho režimu. Vys tedy Severní Korea, já nevěřím tomu, že i když dneska ty rakety má a ty jaderné zbraně taky, že by Severní Korea jen tak z plezíru třeba střílela jako do Kalifornie jadernou zbraní. Samozřejmě nikdy, neříkej nikdy, že jo, ale prostě nevěřím tomu, že by to někdo tam byl v takovém jako pokušení nebo byl takový jako magor. Ale já si právě u těch Iránců nejsem úplně jistý, že by to byl, protože to je skutečně režim jako nábožensko-fundamentalistický a ten náboženský fundamentalismus se trochu opírá i o takové, já nejsem teolog, ale takovou koketérii s apokalypsou a to, že tou apokalypsu můžu způsobit a vyvolat a potom přijde ten Mahdi, jakože jo, prostě a tak dále. A kdyby to byl ten severokorejský scénář, tak ještě budu docela klidný, ale ponechat ponechat Iránu možnost, že bude mít nějakých, jako Severní Korea, nějakých 10-16 prostě hlavic s raketama, tak to by mě úplně neuklidňovalo. Jako, no. Takže já, ale zase znova říkám, proč bych to měl za toho Trumpa ne, ale to máte 100% pravdu, no. že každý ten případ je odlišný. No. To je zcela logické. A máte pravdu v tom, že to, co jsme naznačili a nějak jsme se tomu nevěnovali, ten hlavní cíl toho iránského režimu bylo de facto zničit Izrael jako toho svého největšího nepřítele. Že jo? A v tom je ten rozdíl. No možná by nám někdo řekl, ale to se tak vždycky říká. No. Ale kdyby měli v ruce jaderné zbraně, tak toho jednou můžou dosáhnout. Můžou skákat něco takového provést. To si myslím, že jsou si toho moc dobře vědomí, jak Izraelci, tak samozřejmě Spojené státy americké. Takže pokud se budeme bavit o tomhletom a na toto téma, tak jasně, že likvidace jaderných schopností i těch balistických byl jeden z těch hlavních cílů, aby se nestalo to, že někdo to pokušení bude mít, aby tu raketu s tou jadernou hlavicí na Izrael odpálil. Bylo by to obrovská tragédie a myslím si, že by to znamenalo opravdu poměrně hodně velké problémy z hlediska té bezpečnosti celosvětové, globální. Ale teď je otázka zase zpátky se vrátit k tomu, co jsme si řekli. Když by třeba měl prezident Trump ten svůj cíl zlikvidovat tyto schopnosti, tak dobře zlikvidujeme tyto schopnosti dvěma způsoby. Buď to rozbombardujeme tak, že už to nebudou schopni dát dohromady, což to vypadá, že to je téměř teď, jo? A nebo tam ještě na toho pošleme ta pozemní vojska, musíme počítat s tím, že to bude poměrně hodně ztrát.
Čili teď je to na těch vahách, jestli stačí jenom ta likvidace těch schopností, anebo budeme chtít změnit celý režim, ale v tom případě to bude jenom několik, bohužel, mrtvých amerických vojáků, anebo to budou stovky a tisíce amerických vojáků, kteří se přivezou v rakvích do Ameriky. A to je něco, co podle mě vůbec neproběhlo, ale to z té debaty, kterou slyšíme od prezidenta Trumpa, tam to je až příliš zřetelné, že tenhle ten konečný cíl, ten asi neměl dobře promyšlený a pravděpodobně si představoval tak, že ta první vlna nebo ty vlny těch leteckých úderů a ty likvidace těch schopností, především těch hlavních center, že to přiměje ten iránský režim k tomu, aby se vzdál a aby akceptoval všechny podmínky Spojených států amerických, a to se nestalo. Asi trochu byl i v rauši jako z pohledu toho, co se mu povedlo v té Venezuele, ale proti tomu zase stojí to, že experti se zase spíše shodují v tom, že takhle velká operace, která proběhla, se musela detailně začít plánovat už někdy před půl rokem, nebo tak, že to není z rozmaru toho, že si Trump řekl, ve Venezuele se mi to povedlo, a pak se ani pořádně nepodívá na mapu a přesune ty letadlové lodě prostě na na Blízký východ. Tak, ale jak dlouho se musela plánovat takovýhle útok? A tak samozřejmě, že to jsou měsíce, to nejsou jenom otázky čistě procesního plánování, ale samozřejmě, že to jsou kalkulace, které musí proběhnout, ať už ty vojenské kalkulace použití vojsk, potřeby munice, materiálu a doplňování lidí, ale samozřejmě i té kapacity toho státu, aby podporoval takovouto rozsáhlou operaci. To vidíme, že dneska Američané vlastně odchází od pomoci Ukrajině a všecko směřují na podporu toho bombardování Iránu plus ty raketové techniky a antiraketových, to je to samé. Takže ano, byly to určitě měsíce, ale zase na druhou stranu musíme vidět, že ten vztah mezi Spojenými státy americkými a Iránem je dlouhodobě špatný a že ty variantní plány byly se určitě připraveny už v daleké minulosti a není to nic tak úplně nového. Samozřejmě se vždycky upravují podle té současné reálné situace. Ale těžko se dá srovnávat Venezuela a Irán. Venezuela vojensky v podstatě se nedá srovnávat s tím, co má Irán k dispozici, nehledě na teritorium, ten režim jako takový. Ale i to se může nezdařit, veď sám jste, i když to byl zrovna teda taky Irán, mluvil o té nezdařené operaci z roku 79 za Jimmy Cartera, tak ono to se dovedu představit, že i v té Venezuele to mohlo třeba dopadnout, jako podařilo se tam tu ochranku asi 20 členů kubánskou úplně zlikvidovat, ochromit ten elektronickou komunikaci, zařídit tam tu tmu, takže prostě příprava z vojensko-technického pohledu úplně jako perfektní, že jo. Ale to bez diskuze, jako já myslím, že o akci na zajmutí Madura nemůžeme diskutovat a nemůžeme říkat, že se nepovedla, to ani zdaleka ne. Ale kdyby mělo dojít k tomu dalšímu, tak zaprvé ten venezuelský režim byl slabý, nebo on je slabý pořád, že? A nebyl vůbec schopen nějakým způsobem reagovat. Venezuelská armáda vlastně de facto je nesouměřitelná a co mají dneska Iránci v rukou, oni balistické rakety a bezpilotní průseky, to v té Venezuele také není, takže jako nemůžeme asi srovnávat ty dva případy, byť možná ten zájem odstranit tu hlavu státu, tak ten tam mohl být. Nemyslím si ale, že, aby se vrátil zpátky k tomu tématu Iránu, že to bylo dobře promyšlené právě, jak to bude vypadat v té druhé fázi po tom, co se splní ten vojenský cíl. Jasně, ještě jsme zapomněli na jednu důležitou věc. Myslíte si, že je pravda, že Číňané a Rusové poskytují Iránu tedy zpravodajské satelitní informace? Myslím, že to je úplnou samozřejmostí. Tak jako Američané poskytují informaci Ukrajincům, není důvod, proč by Rusové nepodporovali z tohoto pohledu a pochopitelně Číňané, ale především Rusové, Irán. Irán pomáhá Rusům a pomáhal Rusům, že to znamená, že tam nějaké reciproční plnění v úvozovkách řečeno se strany Ruska také určitě jako přichází, tím spíš, že Rusové nic dneska nemají. Nemůžou, tam poslali v minulosti několik Su-30, nevím do jaké míry ta letadla jsou, nebo byla
provozu schopná nebo nebyla, ale víme, že minulý rok nějaký tam jako se přemístili. Z hlediska podpory, že by zpětně posílali bezpilotní prostředky a doplňovali ty ztráty Iránců, alespoň teď taková informace není. Ale tohle to jako můžou dělat. Ale to s velkou pravděpodobností zase Američané dobře vědí, co Rusové a Číňané Iráncům předávají. Nebo se to dá dělat jako to Rusové ví, co dostávají i Ukrajinci. Já si myslím, že tady ty informace... No o tom rád mi řekněte něco víc. Myslíte si, že Rusové opravdu dobře vědí, co dostávají Ukrajinci od Američanů? Velké části určitě. Jako nemůžeme si myslet, že Rusové jsou hlupáci. Jako bohužel tady taková představa je. A bohužel ta představa velmi často brání tomu, aby jsme objektivně zhodnotili, jaké jsou schopnosti Rusů v tom pozitivním i negativním slova smyslu. Zaprvé nemůžeme podceňovat to, co dělají na frontě, oni jsou schopni se přizpůsobit, to přece vidíme. I mají nové technologie, které rovněž působou Ukrajincům poměrně velké problémy a kdyby Ukrajina neměla za sebou celý západ, tak už ten tlak by nevydržela. Na druhou stranu přeceňování zase některými politiky schopnosti Rusů zaútočí na pobaltský stát, další a Polsko, Německo a budou se tamhle procházet po Paříži. To si myslím, že to jsou hlouposti. A vím, že to říkají hodně vysocí politici, je to hloupost, protože stačí obyčejná prostá kalkulace toho, co jsou schopni Rusové a co nejsou. Mluvíme o vojenském použití. O armádě. Samozřejmě, že Rusové budou vždycky se snažit destabilizovat naše společnosti, budou se jim posílat čím dál tím víc různých diverzantů, budou vznikat problémy v ekonomice, na drahách, uvidíme znova nějaké požáry a podobně. To si myslím, že tohleto s tím musíme počítat, bylo to ještě víc, než je to dneska. Ale strašit tím, že tady budou jezdit po Václaváku ruský tanky, to si myslím, že je přehnaný a bohužel tyhle ty argumenty právě naopak potom zase nahrávají těm lidem, kteří nechtějí Ukrajincům pomáhat. To si myslím, že není úplně správné. Nejsou hloupí, ale nejsou zase všemocní. A myslím, že dneska už začínají mít problémy vzhledem k tomu, že se ty síly vyrovnávají. Uvidíme, co se stane při té jarní ofenzivě. Prezident Zelenský teďka před několika dny řekl, že Rusové selhali, nebo že jim selhala ta jarní ofenzíva. Já si myslím, že ještě nepřišla. Že teprve přijde, že bude mnohem rozsáhlejší. Ale teďka přijde teprve to pořádný tání jarní a to bahno, to už se ta ofenziva moc zase dělat nedá. Pokud teda bude bahno, ono může jít suchu, že? Ale většinou tam bejvá. Ale když jsme takhle plynule se dostali k té Ukrajině, tak do jaký míry to, co musí Američané spotřebovávat, ať už prostě ohledně prostě protiraketové obrany, dodávat spojencům, Izraelcům, do jaké míry to teďka chybí a bude chybět Ukrajině. Do jaké míry je tohleto vážný problém pro Ukrajinu. Druhý problém je ta pozornost, ale začneme tím hardwarem, tou technikou, která Ukrajině bude chybět. Já si myslím, že to je poměrně významné. Je to významné protože především rakety do těch amerických systémů, velmi často se mluví o Patriotu, ale to jsou rakety, které zároveň jsou ve výzbroji letectva a podobně. Jsou to pochopitelně i munice, jsou to náhradní díly a prostředky, které potřebují Ukrajinci především právě na ten boj proti leteckým a raketovým úderům a Ruska. Tam si myslím, že s tím musíme počítat. Ukrajina s tím počítá, to je také vidět. Ten tlak, který momentálně je a to, co se odehrává v Evropě, že se zvyšuje počet vyrobených raket do těch evropských systémů proti leteckých, protiraketových, to si myslím, že je zcela zřejmé. Nicméně asi ten nejúspěšnější a nejefektivnější systém, který můžou Ukrajinci používat proti těm raketovým úderům Rusů na jejich území, tak to je Patriot a tam si myslím, že ten problém bude poměrně velký. Proč Američané nedokáží vyrábět těch Patriotů daleko víc?
Nebo i v tomhletom ohledu, jak vlastně ještě, co se týká taky té munice, je těch střel, že Trump jako řekl, naše zásoby jsou nekonečné, nikdo se nebojte, to je samozřejmě jako propaganda, že jo, nebo takový chvástání, ale na druhou stranu čte člověk velmi skeptické analýzy, že Američanům ty zbraně tohoto typu docházejí velmi rychle, tak jak to je teda s tou jejich produkcí? Tak je to jasný, vzhledem k tomu, že jsou to velmi drahé zbraně. Jsou to zbraně, které se nevyrábí týden, ale vyrábí se skutečně poměrně hodně dlouhou dobu, jsou to týdny, nejméně týdny. A za druhé je potřeba vidět, že ty zbrojovky nevyrábí ve válečném režimu. To, co my tady velmi často kritizujeme, že nejsme schopni vyrobit 1, 2 miliony dělostřeleckých granátů za rok a teďka se kolem toho diskutuje, jak evropské zbrojovky, ale ty zbrojovky Spojených států amerických jsou pomalé. Oni pracují a pohybují se v normálním prostředí, které sice... Není to válečná ekonomika. Není to válečná ekonomika. Samozřejmě, že toho řada firem využívá, ostatně české zbrojovky na tom bohatnou také, což si myslím, že dokonce dobře lepší, než bohatnou české zbrojovky a odvádí daně tady u nás v Čechách, než kdyby to mělo být někde v jiných státech. Takže to si myslím, že tohle je zcela logické. Na druhou stranu všechny ty zbrojovky, a když se bavíte s řadou těch průmyslníků zbrojařů, tak vám řeknu, ale my musíme počítat s tím, že až ta válka skončí, tak pokud bychom nainvestovali nějaké obrovské peníze do rozvoje těch produkčních schopností, třeba toho dělostřelecké munice, no tak za dalších 5 let, až se doplní zásoby, tak s tím nebudeme mít, co budeme s těmi výrobními linkami dělat. Že jo? Některé se dají přetransformovat, některé ne. Takže i ty průmyslníci zase se dívají na celý ten problém trochu jinak, než se na to díváme my. A to bychom si měli být vědomi. Ale zpátky k tomu, co jste asi naznačil, ano, Američané se budou věnovat především tomu, co bude potřeba v Americe, co bude Amerika schopná financovat. Ostatně vidíme to, že prezident Trump prohlásil, já budu vyrábět a budu předávat zbraně a munici Ukrajině, tak jak si přeje, ale zaplatí to evropské státy, což je úplně perfektní model, protože vlastně Amerika nebude dávat gratis, tak jak to bylo velmi často. A určitá část té pomoci byla dar ze Spojených států amerických. Prezident Trump to dneska přetransformoval do té podoby Evropané zaplatí moje zbraně, které já dávám Ukrajincům. Takže tohle to je to, co se určitě ovlivňuje i celkový ten pohled na počet a schopnost těch zbrojovek Spojených států amerických vyrábět další zbraně a pokud budou především je posílat na Střední východ, no tak o to méně toho bude chodit na Ukrajinu. Jasně, to je teda ten materiální aspekt a z hlediska, o co důležitější, nebo jak je důležitý ten aspekt jako pozornosti. Kdybych si jenom to vzal zase přes ty drony, tak prostě z jednoho dne tam můžete mít informaci, že jeden dron trefil prostě rafinérii Bahrajnu a ten samý den 1300 ruských dronů jako zaútočilo na Ukrajinu, ale to už ve zprávách nenajdete, anebo prostě to není už zpráva, že jo? Jako, jak důležitý pro Ukrajince bude tohleto, že se ztrácejí jako z toho radaru jako pozornosti západní. Tak zaprvé, jako, myslím si, že lidé jsou unavení už těmi zprávami z Ukrajiny, což myslím, že je zcela zřejmé a nechtějí pořád číst ty tragické zprávy, které tam jednoduše tam odsud přichází. Je to už to trvá dlouho. Za prvé, za druhé, také potřeba vidět, že i sdělovací prostředky chápou to, že třeba i ty evropské státy jsou také vyčerpány finančně. No, což je také další věc. Takže ta pozornost Ukrajině, ta logicky upadá. To za prvé. Za druhé, to, co se děje na Středním východě teďka s tou operací Američanů, to je zase nový přístup, je to zase něco nového, co přitahuje pozornost lidí, no tak sdělovací prostředky pochopitelně to se přeorientovali tam. Problém je v tom, že tím, jak ztrácí Ukrajina tu svoji pozici v médiích, no tak to není spojeno jenom s tím rozhodováním politiků, ale samozřejmě, že i různých neziskových organizací a organizací, které dobrovolně pomáhají Ukrajincům, protože najednou ten problém je vidět, že je někde úplně jinde.
jenom bych znovu připomněl, co se začalo odehrávat, když začala pozemní operace izraelské armády v pásmu Gazy. Jo, celý svět se okamžitě přeorientoval na ten problém a ani v takovém rozsahu se to nedemonstrovalo na podporu Ukrajiny jako na podporu Palestinců a bohužel někdy i Hamasu. Připadá vám z dnešního pohledu zvláštní, co to vlastně mělo být, nebo je s tou radou míru, anglické Board of Peace, já jsem věděl titulek ve Financial Times, Board of Peace, to bylo B-O-R-E-D, jako už mě nudí mír, jako že se z toho udělali jako legraci. Ale co tím Trump vlastně vůbec jako zamýšlel? Myslíte si, že to má nějakou budoucnost po té současné akci, že to, nebo to prostě zapadne a budou se tvářit Američani, že nic takového nikdy nevzniklo? Od počátku si myslím, že to neměl dobře promyšleno. Za prvé, za druhé, ten požadavek, nevím kolik miliard investovat do tohoto projektu bez jasného výsledku, tak na to se přihlásilo pouze několik států, ale pokud ani nevím přesně, kdo tam přišel z Evropy a přihlásil se z Evropy na to. Osobně si myslím, že celý tento projekt, podobně jako řada jiných, neměl dobře prezident Trump promyšlený a spíš sledoval tu ekonomiku, tu druhotnou. Já nebudu, nebo Spojené státy americké nebudou platit za třeba ochranu nebo bezpečnost jiných regionů nebo států, ale zaplatí to zase někdo jiný, nebo alespoň teda spolu s námi někdo jiný. Což v případě OSN vždycky vychází tak, že většinu toho rozpočtu tam na OSN dávají Spojené státy americké a OSN potom z toho platí některé projekty, které třeba vůbec nemají se Spojenými státy americkými nic společného. Ještě kdybychom se vrátili k tomu teďka k té válce na tom Blízkém východě v souvislosti s Ukrajinou, myslíte si, že se to může dokonce časem dostat v něčem podobné fáze, to, když se na Ukrajině už delší dobu mluví o tom, že to je opotřebovací válka, war of attrition, že vlastně podobně to může vypadat aspoň v jedním směrem, tedy, že občas prostě přiletí dron tam či tamhle, vy jste říkal, tomu zamezit ani nejde, možná do Dubaje, může ten Dubaj časem vypadat jako Kyjev, jako že tam občas něco, jako, nebo to byste si netypoval, že by někdo dopustil. Ne, já si myslím, že to zase jsme někde úplně jinde. Za prvé, není to tak velké rozlehlé území, přesně tyto státy jsou schopni, když zjistí, že budou potřebovat další a další systémy, především těch patriotů asi pravděpodobně, tak se koupí a ta své kritická území administrativní a průmyslová centra si ochrání. Asi nebude lítat stovky bezpilotních prostředků na Dubaj, tak jako to organizují Rusové, kdy letí 400-500 bezpilotních prostředků, z toho 2/3 jsou klamný cíle, no ale za nima letí ty ostrý prostředky, které nesou 40-50, někdy i víc kilogramů trhavin na svém palubě, takže to se asi také nedá úplně srovnat. Jasně. Co byste si byste říkal, že už veřejnost je jako unavena, teda z hlediska jako pozornosti, samozřejmě naší únavu s únavou Ukrajinců asi srovnávat moc jako nemůžeme, ale není vlastně svým způsobem ten Donald Trump překážkou nějakého toho dosažení příměří nebo mírového řešení na Ukrajině, protože on jakoby umožňuje těm západoevropským politikům jak si čekat jako na to, co ty Američané z Rusy domluví. Možná by, kdyby se tolik Donald Trump do toho neingeroval, že by už zase evropští politici převzali iniciativu v nějakém jednání o míru, já nevím, o příměří teda. Viděli jsme tady tento týden, že zrovna teda belgický premiér jako navrhl nějaké jednání z Rusy, což si je tedy hned jako schytal, ale my se asi shodneme, že ta válka už nemůže trvat dlouho v té podobě, v které je, jako už jsou vyčerpaný obě strany, ale kdo
pokud Trump řekne, mě už to nebaví, vyjete si to sami, tak budou to muset domluvit jako západoevropský politici, nebo jak to Ti to nedomluví. To je asi největší problém. Rusové samozřejmě se chcejí bavit s někým, koho jako si myslí, že je to partner důstojný pro Rusy, to je za prvé. Za druhé, v Evropě není jednotný lídr. Já jsem si kdysi myslel, že by to mohl být Starmer, premiér Velké Británie. Ale nakonec se ukázalo, že on taky tuto roli není schopen sehrát. Zatím se vždycky Evropané začínají o něčem bavit a nakonec se nedomluví, jak dál postupovat. Kolik už je teďka těch sankčních balíčků? 10, 11 teďka. A přesto pořád se říká, že se nedodržují sankce, které byly dávno na Rusko uvaleny. Takže já nevěřím tomu, že by Evropa byla schopná něco takového. Bohužel Trump má svoji představu. My neznáme, co je přesně obsahem toho loňského jednání v srpnu v Anchoriči mezi Putinem a Trumpem. Myslím si, že tam je víc té ekonomiky a ekonomického profitu, než toho, jakým způsobem ukončit ten konflikt. Aspoň tak to někdy vypadá. Teďka před několika dny prohlásil Trump, že je horší a těžší diskutovat a vyjednávat se Zelenským jak s Putinem. Zase to ukazuje, že tam jsou určité vazby, které je potřeba řádně analyzovat. Pravděpodobně Putin slíbil volný přístup americkým firmám na ruský trh, na Sibiř, možná na to území, které, když myslím, že to dokonce řekl už veřejně, které Rusové obsadili na Ukrajině. Takže tohle je něco, co asi ještě pořád bude hodně velkým problémem. Osobně já si myslím, tak na to dívám jako bývalý a pořád se cítím jako voják, že i politická rozhodnutí ve válce se činí podle toho, jak vypadá situace na frontě. A jediné, co, a to už říkám od roku 2022, kdy ten konflikt začal, můžeme udělat pro Ukrajince, pomáhat Ukrajincům v maximální možné míře, neomezovat kvalitu zbraní, počty zbraní, které mohou dostat do ruky. Zkrátka musí dostat takové vybavení a výzbroj, počty munice, materiálu, všechno to se potřebují, aby zastavili Rusy na té frontě. Teďka je takový klid a nikdo pořádně neví, do jaké míry se skutečně ta jarní ofenziva rozjede nebo ne. Ukrajinci jsou dneska docela, si myslím, přesvědčení, že ty Rusy zastavili a že teďka je ten okamžik, kdy začnou zatlačovat zpátky. Ostatně generál Syrský se takhle několikrát vyjádřil. Já si nemyslím, že to je tak jednoduché, ale v okamžiku, kdy se síly nejméně vyrovnají a Rusové pochopí, že nejsou schopní cokoliv dál udělat, tak začnou vyjednávat. A teď je otázka, jestli budou vyjednávat o tom, že se zastaví ta fronta tak, jak se kdysi naznačovalo, a tak se rozdělí to teritorium, nebo že třeba ustoupí někde. Jednoduše tam potom jsou ty podmínky a výsledky otevřené, ale do té doby, dokud budou Rusové mít na frontě převahu, tak si myslím, že nepřestanou. A mají momentálně teda, myslíte, převahu? Jako nebo je to... Na některých územích Rusové mírně postupují, na některých, třeba v Kupiansku, se daří Ukrajincům nebo Huliapole znova ovládat některá území, i na některých dílčích úsecích fronty. Nejsou to žádné zásadní postupy. Generál Syrský přednedávnem řekl, že obsadili nebo osvobodili Ukrajinci více jak 400 až 450 km čtverečních území za poslední dobu. Já si nejsem tak úplně, když se dívám na ty mapy, tak tam nevidím, že by tam bylo tolik 1000 km čtverečních osvobozeno. Přesto ale je přece jenom vidět, že se ty poměry začínají vyrovnávat. Otázka zní, jak jsem řekl, co se stane, protože je zřejmé, že Rusové soustředí vojska, připravují vojska na jarní ofenzivu a že tam si myslím, že to bude hodně zásadní. No tak uvidíme. Ještě bych se chtěl zeptat na to, když tady Trump se vyjadřuje buď o Ukrajině nebo o Zelenském nebo o NATO, tak se mi to vždycky zdá, že vlastně nemá rád moc ani Ukrajinu, Zelenského vůbec ne, a ani to NATO, že to je, když něco pronese na adresu těchto
3 lidí nebo 3 institucí a jednoho člověka, tak to je vždycky taky, se mi to vlastně zdá autentický projev toho, kdo mu není moc jako polibosti. Na druhou stranu by to mohlo být přece daleko horší. Ty zpravodajské informace pořád Američani poskytují Ukrajincům a ty zbraně jim poskytují taky až na to, že my to platíme my Evropani, nebo především teda západní do evropské státy. Tak co se té zpravodajské pomoci týče, to bych si vlastně chtěl vyjasnit. Myslíte si, že tu si Američané taky účtují těm Ukrajincům, nebo tu poskytují zdarma? Tak a kolik taková zpravodajská kolik to stojí vlastně to zpravodajské pokrytí, který Ukrajinci dostávají? Tak to si nedovolím jako spekulovat. Některé věci jsou dělány tak, že se dá něco za něco. Samozřejmě, že ty zpravodajské informace Američanů jsou mnohem významnější a jich mnohem víc, než by Ukrajinci mohli poskytovat Američanům. Ale že bych začal spekulovat o tom, kolik co stojí, to určitě ne. Ono to většinou... Jasně, ale já jsem to jenom tak chtěl říct taky, že by mohlo být jako hůř, že by taky jako Trump, jako jak všichni říkají, on je s Rusama spojený a s Putinem je spojený, tak kdyby s ním byl spojený, tak nebude poskytovat zpravodajské informace Ukrajincům. Že jo? Jako tak zatím ještě pořád je členem Severanské aliance a slyšeli jsme, že například Rubia, že na Mnichovské konferenci, že řekl, že jsou pořád součástí Severanské aliance a budou, protože se cítí, že vlastně přišli z Evropy. Že jo. To je jedna věc. Druhá věc je to, že Trump se někdy chová skutečně nevyzpytatelně, jak jsme se bavili o těch námořních operacích k podpoře doprovodu tankerů Hormuzským průlivem, protože evropské státy odmítly, tak Trump jako začal vyhrožovat Severoatlantické alianci, že to může dopadnout ještě hůř. Že jo. Takže to je něco asi, co si musíme uvědomit. Na druhou stranu, Amerika není jenom Trump. Myslím si, že to je všem zcela jasné. Logicky Američané byli v minulosti frustrovaní z toho, jak Evropa čerpala vlastně ty americké zdroje. Ono totiž nebyla jenom otázka Trumpa. Vzpomeňme si na výrok Roberta Gatese, který de facto ministr obrany Spojených států amerických za Bushe a potom přešel k Obamovi. Tak ten přece jasně řekl, že už tehdy, že nelze dále pořád platit americké spojence a jejich bezpečnost. A řekla to i Clintonová. A oba dva to řekli poměrně hodně ostře. Takže jako ta situace není vždycky svázaná jenom s Trumpem, ale v případě Trumpa je to prezentováno poměrně hodně agresivně. Ale myslím si, že dřív nebo později se ta situace srovná. Poslední asi téma, otázka je tady českých výdajů na obranu a toho rozpočtu, tedy, který předložila nebo schválila teďka vláda. A jak to vidíte tedy z pohledu česko-amerických vztahů nebo vztahů této vlády jako s Trumpem? Měli jsme tady ostré vyjádření amerického velvyslance na konferenci, kde jsme byli oba, naše bezpečnost není samozřejmost, kde to 2krát zopakoval a pak to dokonce řekl po3, že to bude prostě velký problém, že vicepremiér Havlíček, když pojede do Texasu, tam možná ještě pořád je, nebo se teď vrací, takže tam tady neuslyší nic jiného. Měli jsme ještě ostřejší výrok ze strany amerického velvyslance u NATO. Na druhou stranu mně připadá, že tato vláda sází na to, že když ministr zahraničí Macinka řekne něco z pohledu těch kulturních válek, jako co se bude líbit jako J.D. Vanceovi a spol, jako že si myslí, že to tímhle jako uhrajou, že jsou jejich jako kamarádi. Jaká je vaše jako predikce v tomhle? A hlavně do jaký míry je to velký problém, že skutečně dochází k nějakým zásadním škrtům nebo zastavání nějakých jako programů, které jsou důležitý pro obrany schopnost, nebo byste to úplně nepřeceňoval? Tak on ten problém jako je skutečně jako hodně hluboký. Jo. A pokud
se nespamatujeme, tak to může mít negativní dopady. Samozřejmě nejenom na to takovéto formální vztahy, ale o tom se může začít promítat do těch politických například vztahů a vzájemné podpory a logicky potom do ekonomických vztahů. To si myslím, že si musíme uvědomit. Ostatně prezident Trump to ukázal například v případě Španělska. Takže myslím, že tady bychom měli být hodně opatrní. Já rozumím tomu, že se může stát, nebo mohlo stát, že tato nová politická garnitura převzala řízení státu a byly tam nějaké rozpočtové problémy, asi pravděpodobně byly. To si myslím, že je dneska zcela jasné. A že na to nemá, aby teďka v tomto roce šli na 2,30, asi 5 nebo kolik to byl plán. Dobře, to všechno jako je realita. Ale za prvé, neměli bychom dávat na obdiv celému světu, že nebudeme platit obranu. Že zkrátka to nebudeme realizovat, nebudeme zvyšovat obranné výdaje, to za prvé. Za druhé, měli bychom říct, jak bude vypadat ta budoucnost, ale objektivně to říct. A správně. Jestli v tomto roce nemáme a v příštím teda začneme pokračovat zvyšování těch obranných výdajů, za prvé, za druhé budeme pokračovat v modernizaci armády. Myslím si, že to je vysvětlitelné. Ale ta retorika, která momentálně je slyšet z úst nejvyšších vojenských představitelů České republiky, ta tomu nenasvědčuje. A tam je zvláštní, že oni to kombinují právě s tím, že cítí potřebu ještě k tomu říkat, že těch 5%, že to je úplná blbost, že tomu 5% to je trajektorie někdy do roku 2035, nebo takže tam je úplně z politického pohledu nesmysl se proti tomu vymezovat teďka a mohli to zúžit na ten problém toho letošního roku a ne se ještě vymezovat takhle, že Trumpovi vysvětlí, že je 5% blbost, že tomu vůbec nerozumím tomuhle nakročení. Ale ano, to demonstrativní odmítání, samozřejmě, že někdo vysvětlí, že to je vzkaz, tak jak se moderně říká, dovnitř do České republiky a voličům této koalice. Já si myslím, že vždycky měla být určitá úměrnost toho vyjadřování, to za prvé, za druhé. My nevíme, co se vlastně může stát, my nevíme, co se může stát například ve vztahu Spojené státy americké a Čína. My nevíme, co se může stát na tom ukrajinském bojišti. Máme tady teďka momentálně konflikt, o kterém se bavíme, že neznáme, co může udělat Trump kolem Grónska, tak jak zase se to projevuje jako další nějaký možný konflikt, dokonce se členem Severoatlantické aliance. Jednoduše dneska vydávat takováto velmi zásadní prohlášení si myslím, že není úplně rozumné. Navíc je tady ještě jeden fakt, těch 5% HDP nebo 3,5 plus 1,5%. Já jsem vlastně přišel do Prahy, když to také řeknu, v roce 1996 a jeden z mých úkolů, když se začal pracovat na generálním štábu, velitel pozemních sil a potom jako náčelník generálního štábu, tak bylo připravovat a budovat naši armádu, transformovat ji od toho, co jsme zdědili z té doby před 89. Ale už v té době se mluvilo o 2% HDP. A jestli jsme plnili nebo neplnili, nechme teďka momentálně stranou, ale upřímně řečeno, tehdy 2% sice nebylo v těch nominálních hodnotách tolik miliard, jako je dneska. Nicméně ten trend, který byl v cenách zbraňových systémů, složitosti systému, účinnosti, efektivnosti, ten zvyšuje cenu těch systémů mnohem rychleji, než například běží rozvoj těch ekonomik a právě to naplňování těch 2% HDP. Takže dneska 2% a do budoucnosti nebudou stačit. Jenom servis těch složitých systémů je strašně drahý. A na to všechno se musíme připravit. Takže jestli si myslí někdo, že budou stačit 2% HDP v roce 2035, tak to 100% nebudou. Jasně. No mě ještě teda fascinuje, tak úplně poslední poznámka, že oni teda říkají, my potřebujeme peníze pro naše lidi, tak teď přece víme, že v Evropské unii na to jsou daleko chudší státy, než my vezměme si Bulharsko, prostě Rumunsko nebo Turecko je taky v NATO, že jo, prostě, že tenhle ten argument, my potřebujeme peníze pro naše lidi, to mi přijde teda, že to vůbec jako neobstojí. My jsme středně bohatá evropská země přece, že jo. To je pravda, ale většinu toho, co vyděláme, spotřebujeme na ty takzvané mandatory a ano, mě vždycky překvapuje, že se
mzdy se zvedají o 5, 7, někdy až 10%. Ten tlak je obrovský na zvedání mezd, především ve státní správě samozřejmě, a ta za sebou táhne ten privát. Že? Ale ta ekonomika se tak rychle nezvedá. Někde zkrátka ty peníze se musí vygenerovat. A jestli jde ekonomika o 2%, buďme rádi, tak soustavně zvyšovat každý rok tolik procent mzdy, já vím, že se to dá úplně přesně srovnat, to se určitě. Nicméně ten rozdíl tam je podle mě poměrně velký a ten tlak do budoucnosti bude asi i na to, že část těch lidí asi bude muset být třeba, nevím, z toho provozu, z výroby vyřazená, nahrazována například roboty a automaty a podobně, což zase v nějakém dlouhodobějším horizontu přinese vyšší úroveň nezaměstnanosti a jiné problémy. Nebo budou moc být profesionálníma vojákama. Můžou být, ano, tak když je vysoká nezaměstnanost, tak má armáda žně v oblasti náboru, to je pravda, to bylo vždycky. Ale jednoduše, já nejsem makroekonom, takže na to téma se těžko asi se mnou můžete bavit. Jasně. Děkuji generálu Jiřímu Šedivému, že byl hostem podcastu Ředitelé Zeměkoule. Probrali jsme možné i nemožné, tak děkuji, že jste přišel. Taky děkuji. Myslím, že to bylo velice zajímavý a důkladný a těším se s vámi na viděnou a slyšenou při sledování dalšího dílu Ředitelů Zeměkoule. Nashledanou. Děkuji, nashledanou.